Dobrý večer, vážení a milí přátelé, vážení posluchači. Vítám vás dnes večer ze studia Kladna v tuto neobvyklou hodinu, ale nechtěli jsme, abyste přišli o pořad s naším milým hostem, s Monikou Piloni, koordinátorkou italské Salviniho ligy pro Českou republiku a Slovensko. Vedle mě sedí samozřejmě Martin Duka. Hezký Martinku. Večer, já vás samozřejmě zdravím a přeji vám, aby vám tento pořad nalil energii a odhodlal vás k činům, jako zpívá Tomáš Ortel. A já už bych nyní přivítal našeho hosta Moniku Piloni. Moniko, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer. Všechny vás také zdravím, posluchače i ve studiu. Hezký večer, Moniko. Hezký večer. To je super, že se takhle s Monikou můžeme slyšet po Skypeu, takže je to vlastně přenos z Itálie. Moniko, v Itálii, která je sledovaná a docela ostře, nicméně v našich médiích mainstreamových o ní moc nepíšou, ale ty seš takový zdroj informací, takže my jsme velice rádi, že tě tady můžeme přivítat. Sice bych byla radši, kdybys seděla vedle mě, ale aspoň takhle. Tak to jenom na začátek. Moniko, ty máš spoustu informací, co se děje kolem ligy a v Itálii vůbec. Co v poslední době bylo tak pro tebe nejdůležitější? Co italská liga podniká v současné době? Tak na to ti můžu odpovědět okamžitě. V poslední době pro mě byly nejdůležitější dvě věci. To znamená celonárodní sjezd ligy v Pontidě. A druhá věc, vlastně v tuto sobotu jsem začala chodit teda do akademie, politické akademie Legy, takže to jsou dvě nejdůležitější věci, které přímo osobně mě teda dotkly. Ano, no to je výborné. Takže člověk se má vzdělávat, jak řekl kdysi jeden důležitý člověk, myslím, že to byl Vladimír Iljič Lenin, učit se, ale platí to skutečně stále a ono to řeklo i víc lidí. Takže to je výborné, protože určitě se ti to bude hodit do dalších tvých aktivit, to, že se takhle vzděláváš. A kdyby si byla teda tak laskavá a řekla nám něco o Pontidě, kde bylo, já jsem to sledovala a odhadovala jsem, že tam bylo tak 20 tisíc lidí, ale tak jak jsme se bavili před začátkem tohoto přenosu, tak ty jsi mluvila o tom, že tam bylo 100 tisíc lidí. Můžeš k tomu? Tak to vyhodnotili. A ono opravdu, když se na to někdo díval ze záběrů před začátkem nebo hned na začátku, tak samozřejmě na té louce, na té Pontidě viděl těch lidí míň, než když teda začal potom za hodinu a půl mluvit Salvini po tom takovým rozjetým začátku už. A bylo to i tím, že se vlastně všichni hned ráno na tu Pontidu nedostali v tu neděli 15. protože tam byly kolony 8-kilometrový, takže z různých autobusů, který tam stály a popojížděli. A teď samozřejmě v Pontidě, že museli zastavit, lidi museli vystoupit a ty autobusy museli jet dál, teda někde se potom otočit, někde se zaparkovat, že? Tak to všechno. I auta, jo, to není jenom autobus, my i auta, co nejížděli, takže to bylo opravdu nevídaný. V životě jsme neviděli tolik lidí na té Pontidě. Řekli to i politici, s kterými jsem mluvila, s kterými jsme si povídali, že opravdu to bylo nevídané. Řekl to sám Salvini přímo z pódia, že to je neskutečné, že to prostě opravdu tolik lidí to jako opravdu Pontida neviděla. A je to pravda, teď do toho udám takovou docela usměvovou vložku, která sice patří nakonec, ale ji řeknu hned. Dobře. To, že tam bylo opravdu víc lidí než kdy jindy, bylo poznat hned ten večer, protože prakticky Pontida byla vyjedená. Vy jste neměli možnost tam někde po té 8. večer sehnat nějakou obloženou housku nebo něco. Prostě
fakt ta Puntída byla vyloženě vyžraná. Jo, dokonce můj syn mi poslal fotku, já jsem byla ještě na schůzi, to potom vám řeknu, se dostal někdy odpoledne okolo 5. hodině k poslední obložené housce při jedné asi asociaci u jednoho kostela, že jo, protože všichni samozřejmě začali, se připravili s tím, že udělají obložené housky, které se tam prodávaly za 2 eura, jo. Ani to nebylo předražený, takže on si slavnostně odnášel prostě poslední housku, takže říkal ty lidi, co stáli tu dlouhou frontu za ním ještě, takže ty úplně vraždili, jo, pohledem, Ano. dá se říct, takže opravdu i toto je důkaz toho, že opravdu těch lidí tam bylo víc, než se absolutně předpokládalo, takže prostě ty lidi z celé Itálie dorazili na tu Pontídu, ještě dojížděli přímo, najížděli ještě na tu Pontídu, když už teda ta konference začala. Ano. No. A mnozí teda vyjeli samozřejmě i si vemte lidi, kteří vyjeli ze Sicílie, z jo, třeba z Kalábrie, i z Říma. My jsme si povídali předtím, než to začalo. Ano. Tak jsem ti vyprávila o jedné paní, která tam byla vlastně v té zóně pro invalidy, která je vyhrazená zvlášť, aby se Ano, nemuseli ano. mačkat mezi lidma, kteří stojí na té trávě, na té louce. Tak tam vyprávěla, že vyjeli v 11 hodin večer, den předtím, z Říma autobusem, aby se sem dostali včas, aby někde neuvázli. Takže opravdu vidíte, že ty lidi opravdu z celé Itálie se na tento sjezd těšili a opravdu se na to připravili. I tak to, že vyjeli hodně dřív. Ta atmosféra tam musela být úžasná, protože to, jak takovéhle množství lidí, vlastně z nich vyzařuje ta pozitivní energie, tak myslím, že by to mohlo Salviniho nabít hodně energií do dalších jeho aktivit. Že? No, bylo to opravdu úžasný. Já jsem teda v té Puntídě byla už od pátku 13. večer jsme tam dorazili se synem a ještě s kolegou, který mi pomáhá, nebo s kterým děláme tu fanklubovou stránku ze Slovenska. Tak my jsme tam přijeli 13. večer, protože já jsem pak měla samozřejmě ještě svoje povinnosti a na schůze vlastně jako lega ve světě právě s tou sekcí, jo, kde teda jako dělám koordinátorku, takže jsem se tam musela rozčtvrtit no. něco jako u novinářů, něco mezi lidma, něco zase, že jo, pozdravit všechny ty známí, kteří přijeli prostě z druhého konce Itálie, protože Pontína pro nás vlastně z ligy je i to, že my se tam vlastně sejdeme s lidma, se kterýma se kamarádíme a píšeme si třeba přes Facebook, že, přes sociální sítě, takže s lidma vyloženě, který přijeli z té Sicílie, že, a z těch dalších těch končin dalekých, tak pro nás to je opravdu něco tak srdečného, jo, se tam vyloženě potkat a třeba se udělat spolu tu fotku i tento rok a třeba si něco doříct. Jo, je to opravdu vyloženě tak srdečná záležitost a taková, no, obětavost. Je to vyloženě něco nezapomenutelného. Pro nás to samozřejmě znamená víc. My, kteří vyloženě jsme u té ligy a tak to prožíváme, ale samozřejmě i lidi, kteří třeba tam přijeli poprvé a přemýšleli třeba s tím, že se tam udělají, že se tam zapíšou, protože tam bylo vlastně i stánek, dva stánky, kde se lidi mohli zapsat do té ligy a před těma stánkama bylo plno.
Ano. Jo, takže opravdu i ty lidi, kteří si tam šli zapsat do té ligy, byli z toho nadšený, z několika jsem mluvila, náhodou stáli vedle mě a když jsem slyšela, jak tam úplně s úžasem komentují vlastně tu nevídanou atmosféru, že jste nedokázali představit v televizi, že sice to vypadá úžasně, ale když tam člověk prostě přímo je na tom místě, že to vyloženě vibruje v něm Ano. ta energie a ta prostě to prožívá samozřejmě. No, v tu sobotu 14. Sice nebyl hlavní program, jako kde teda, na který se sjíždí teda zdaleka široka, ale už tam bylo docela dost lidí, bych řekla víc, o hodně víc, teda to mi potvrdili všichni, o hodně víc než jiný roky. Odpoledne, to v tu sobotu 14. tam byl kongres mladých. Ano, to Jo, jsem chtěla. to bylo něco Ano. úžasného. Já jako prostě opravdu tohle to prožívám, protože když vidím vlastně tu naší, ty mladou generaci, tu naši budoucnost, že jo, jak oni tam prostě opravdu byli vyloženě, jak bych to řekla, tak strašně zapálení jako do toho a s nima se opravdu dalo konverzovat. Vy jste se zeptali kohokoliv, tam byli kluci, holky, i třeba 17-letí, jo, a 18-letí a tak dále a s nima se dalo fakt konverzovat. Vy jim dáváte otázku, zeptáte se na cokoliv a oni byli připravení, oni ale vyloženě věděli, realitu, znali realitu, Ano, jo. ano. To není jako, když já jsem se šla zeptat náhodou, když jsem šla natáčet, protože jsem pro švýcarský noviny Corriere di Cino šla udělat fotky na milion chvilek. Tam, když jsem se zeptala několika studentů, no to jsem myslela, že já jsem se tam musela držet, jo. To byly odpovědi, co se týče Evropy, eura, úplně něco mimo realitu. Jo. Takže tady tyhle ty naši mladí, teda co jsou z ligy, Ano. tak ty tam opravdu teda opravdu věděli, o čem je řeč a znali vyloženě tu realitu a bylo to z nich cítit, jak i taky přesně ten mezi nima, jo, zase, že oni i se sešli, že jo, zase z různých koutů, že jo, Itálie, tak mezi sebou, teď prostě takovou ta hrdost, když Ano. nesli ty svoje krajské vlajky, jo. No, hlavně tam, jako to z nich bylo taky jako cítit a fakt jako, když na ně se člověk podíval a když je poslouchal, tak je opravdu ta naděje, že se něco může udělat lépe, nebo že ta budoucnost možná by mohla opravdu být lepší, tak tam opravdu tomu věříte. Tak jsou to vlastenci a to je z toho cítit. A není to jenom takové to plkání, ale jsou to mladí lidi, kteří se vzdělávají, jak jsi sama říkala. A to je velice důležité. A samozřejmě tak v Itálii je víc lidí než tady u nás. Jako my jsme jenom zemička malá proti Itálii. A co se týká obyvatelstva, takže samozřejmě je tam ta síla vidět v těch lidech. To hnutí je obrovské. Ano, to je pravda. A to je vlastně jedna z prvních věcí, která nám byla řečena. Teď malinko odskočím právě na té akademii, že proč my máme prostě ty školy, ty politické formace, že jo, ty akademie politické formace. No, protože samozřejmě musíme za prvé expandovat. A za druhý musí být zajištěna vlastně ta výměna, že jo, taky. Jo, musíme prostě furt být připraveni a zaujmout naše pozice. Vlastně Lega je i v parlamentě vlastně nejvíce zastoupena mladýma lidma pod 35 let. A teď si vemte, že tady máte i starosty, kterým některých malých městeček samozřejmě, ale už i to, jako kterým je třeba něco přes 20, jo. Mezi 20 a 30 lety máme spousta starostů, ale to jsou právě lidi, kteří jsou připravení z těchto škol. Vlastně mezi prvníma, vlastně ta škola se jmenuje, má ještě ten název, že jo, ta akademie, máme tam vyloženě, jak máme tam povinnou docházku, jo, aby
abych ještě upřesnila, to není jenom prostě, že si někdo tamhle vymyslel, tak dokonce se tam ani všichni nedostali, jo? Takže budou muset čekat na příští rok, na další edici. Nicméně jedna věc mezi prvníma věcma, kterou nám tam řekli, že vlastně, a to je i věc, kterou opakuje často Salvini, že jako jeden bez druhého není nic, jo? Že my tvoříme celek, a že jako celek fungujeme a samozřejmě musíme i svým chováním vlastně v privátním životě i na těch sociálních sítích, protože vlastně ta první lekce nebo první den, protože to trvalo celý den, je o tom taky, jakým způsobem ovládat ty sociální sítě, jakým způsobem se chovat na sociálních sítích a jakým způsobem se vlastně prezentovat před lidma a před institucema a tak dále. To je jedna z věcí, který jsme se tam učili a který jsou samozřejmě velice důležitý. A tam nám právě bylo řečeno dle toho názvu Formarsi per governare, že my vlastně nás ta liga připravuje k vládě. Jo? Ale to může být k vládě třeba i na místním úřadě, že jo? Protože tam máme v programu, že jo, komunální politiku, mezinárodní politiku, parlament a tak dále. Jo? Veškerý absolutně důležitý schody a stupínky, teda chci říct, těch různých politických odvětví, takže kdekoliv se ten člověk může uplatnit a samozřejmě, když na to bude připravený, tak to vlastně reprezentuje vždycky tu legu, nejenom sám sebe člověk prezentuje, když už se teda na něco dá, prezentuje vždycky v každém případě i tu stranu, u který se zapsal, že jo. Takže to uvědomění jako je veliký i u těch mladých a jako opravdu to je vidět, i když se člověk jde podívat na těch sociálních sítích, na ty stránky a my už poznáme, kdo prostě z té ligy je a kdo se tam vetřel jako troll a začal tam mezi náma škodit. Nějakým způsobem třeba házet, já nevím, nějaký ty nenávistní gify nebo obrázky a tak dále. Přesně víme, kdo je prostě ten, který se tam vetřel na schvál a který opravdu z té ligy. Jako je to opravdu skvělá organizace, musím říct, z tohohle toho hlediska. Víš, mě to trošku připomíná taková ta politická školení, ještě teda za socialismu, ale co si budeme povídat, bez mladých a proškolených prostě to nejde. A i v současné době si myslím, že by to mohlo být dobré, aby si tohoto všimli, já nevím, třeba v SPD a vytvořili nějaké školení právě pro mladé, aby si vůbec ti mladí aby se dokázali orientovat v situaci. Také se domnívám, že je to skutečně velice potřeba. A tady u nás to, zatím jsem teda neviděla, že by takovéhle proškolování, takovéhle aktivity třeba SPD měly. To jsem neviděla. Tak doufám, že si tak vemou vzor. Je to mladá strana, je to mladé hnutí, tak věřím tomu, že všechno postupně, ta struktura se vybuduje. Samozřejmě ta liga, že jo, má více než 2 desetiletí působnosti, takže samozřejmě má vychytáno spousta věcí. Ale tohleto, tato, speciálně tato škola vlastně, to, tyhle ta edice těch politických školy, to vlastně je za Salviniho. Tak, Moniko. Ten opravdu jako do toho, do té legy vnesl úplně novej, jakoby vítr, úplně nový způsob, inovovaný způsob, který fakt funguje. Takže ta budoucnost je tady zajištěná. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, jaký byly závěry z Pointedy? Co vlastně, jak teďka, jakou strategii Lega zvolila? Co je pro vás teďka nejdůležitější?
Tak samozřejmě po tom, co se prezentovali na pódiu všichni administrátoři, jak my jim říkáme, to znamená starostové, který Liga má i mladí, a potom teda zástupci krajských vlád a parlamentu, senátu a europarlamentu, tak jako v hlavním, a tam vlastně každý ten kraj nebo ten krajský zástupce samozřejmě řekl ještě navíc nějaký specifikum vyloženě pro lidi, který tam přijeli z těch krajů, ale pro nás je nejdůležitější vlastně ten projev Salviniho, který shrnul vlastně úplně všechno s tím, že vlastně tak, jak už se předtím o tom mluvilo, nejdůležitější je prostě práce. Pracovat, nezastavíme se absolutně vůbec, takže nejdůležitější teďko na období nás čeká právě, co se týče krajských voleb. Ano. Salvini objíždí úplně všechny města a vesnice kraje Umbria, ano. Který bude mít teda ty krajské volby 27. října. Ano. A musím říct, že to je opravdu absolutní nezmar. Ale je vidět i lidi z těchto krajů, protože to není úplně moc, jako bych jsem řekla, jednoduchý kraj. Tam samozřejmě od začátku úplně vládla právě ta levicová strana, ta demokratická strana, PD, která nemá v sobě nic demokratického. Takže ještě je nutno dodat, že v té Umbrii to jsou předčasné volby. Ano. A předčasný proto, že, a to je paradox, to musím říct, vlastně ta krajská vláda, která se většinově sestavovala právě z těch členů té demokratické strany PD, musela být rozpuštěna kvůli falsifikacím a podvodům a tak dále. Spousta členů právě této strany PD je vyšetřováno, někdo už je i ve vězení. Jo, a proto vlastně jsou ty předčasné volby. A teď si vemte, že my je máme zase znova ve vládě, tyhle ty lidi. Ale ještě větší paradox je to, že ten vlastně to vyšetřování nebo celý ten skandál s těma věcma, protože se jednalo samozřejmě o zdravotnictví a různě tyhle ty odvětví, tak to vyvolalo 5 hvězd. Ano. Jo. A teď si vemte, že 5 hvězd vlastně se teda zasloužilo, v tomhletom jim to samozřejmě musím nechat, o to, že teda padla tahle ta krajská vláda PD. Ano. A teď oni jsou spolu. To je paradox. V vládě, to je paradox. A ne, a ještě ke všemu, protože viděli, jak je strašně moc velký úspěch ten Salvini má, jak když objíždí ty města tam, tak se ještě ke všemu dohodli, že spolu utvořej občanskou stranu, která se tam vlastně do těch voleb přihlásí proti Lize, proti Salvinimu, že jo, proti středopravici, jo, no tak to je opravdu úplně neskutečný podvod politický, nejhoršího kalibru, jo. Tak co od nich čekat, konec konců? No samozřejmě, od nich se nedá čekat vůbec nic koherentního. To všichni víme. A pozor, to ještě není konec. Ještě to bych chtěla říct dál, že vlastně ten zástupce Ligy vlastně pro ten kraj zrovna to udělal video, myslím, včera ho pustil nebo předevčírem, tak tam říká, že když byl ten Salvini měl obrovský úspěch například ve městečku Gubbio, to je známý městečko, tam se dělá hodně filmů, že se tam točí, a tak on tam byl v opeře, právě tam měl proslov v opeře, tak na Facebooku je to vidět, tam když ho uvidíte v opeře, protože většinou on je na náměstích, tam ho vzali do opery, tak tam dokonce jeden ten
pracovník místního úřadu, městského úřadu, napsal veřejně, aby se všem lidem, kteří byli na tom vlastně na tom setkání se Salvínem, aby se jim začaly dělat potíže, aby se jim nezačaly těm lidem třeba, který mají tam nějaký ty já nevím, aktivity jako podnikatele, aby se jim nedávali úvěry, aby se bojkotovali prostě ano, vyloženě. Taková diskriminace tady těch lidí. No, absolutní neskutečná záležitost, něco takového veřejně napsal samozřejmě exponent PD z toho městského úřadu. A veřejně to prostě to uveřejnil, takže to je prostě nehorázno absolutní. Takže doufáme teda samozřejmě, že se nám podaří po těch vlastně od historického začátku vůbec republiky, skoro dá se říct, myslím, že tam nějakých, já nevím, 70 let tam vládne levice, nebo jak dlouho je to tam ten, na tom kraji je to vidět, jo, tam vyloženě opravdu chybí spousta věcí, to je nelehký kraj, že jo, to je horné, hory tam mají, že jo, taky, a takže tam opravdu se musí velice. Takže se dá říct, že je to chudý, chudý kraj. Je to chudý kraj. Jo, no, je to nelehký kraj, protože má i specifickou, teda specifický teritorium. Hele, já se tě zeptám, jo? To mě velice zajímá. Pakliže je krajské zastupitelstvo, jak se může eventuálně ten kraj bránit vůči násilí, které jde ze zhora, to znamená od celostátní vlády? Dá se vzdorovat eventuálně třeba, když tam budete mít zástupce a budete teda razit jinou politiku, než je v současné době, tady ta politika té paskvilové vlády, tak dá se tam zabránit třeba nátlaku ze zhora na přijímání migrantů nebo dalších třeba zákonů, které jdou proti lidem? Dá se vzdorovat? Tak samozřejmě některé ty nástroje tam jsou, jako jsou třeba místní vyhlášky, které můžou teda dávat některá omezení nebo nařízení, ano. Že jo? A potom samozřejmě, když už těch krajů vlastně pod naší vládou bude většina těch hlavních, tak samozřejmě, co se týče vlády jako takový, tak ta absolutně nemůže jako vydržet. Jo. To prostě nejde. Jsou tam některé nástroje, teda, které samozřejmě nám nějaký ten, já bych to nenazývala vzdorem, i když jako samozřejmě je to jasný. Jsou tam, existují tam ty nástroje, o kterých jsem mluvila, různý ty místní vyhlášky a nařízení, ale samozřejmě potom je tam přímý vlastně jednání právě s těma nadřízenýma z té centrální vlády, kde teda potom při určitých zasedáních když se třeba o něčem hlasuje a tak dále, takže by mohli mít samozřejmě i hlas v té kapitole. Který by byl vidět. No, určitě. Jako my si myslíme, že pro nás bude, co se týče teda těch voleb, tato etapa velice důležitá, protože si můžeme taky myslet na některé kraje na jihu. Ano. Které doteďka právě byly vlastně před Salvínem, bych řekla, mimo vlastně ligu. Ano. A byly vyloženě levicové, posléze byly teda hvězdičkovaný, jak já říkám, protože že hvězdičky slíbily peníze bez práce, že jo, ano, ty si je kupovali. Nezaměstnaným lidem a tak dále, který už viděli teda, že je to všechno podvod. Takže jako i tam vlastně ten konsenzus na tom jihu velice stoupl. Salvini bude zítra v Kosenze, mám takový dojem, ve městě Kosenza, v Kalábrii bude. Jasně, takže. No, v Kalábrii bude, no, takže
chystá se zítra, že bude zase v Cosenze v Kalábrii. No, myslím si, že tam se teda samozřejmě budou asi zrocovat nějaký sociální centra, které jsou samozřejmě od té levice jakoby nabuzený, že jo, protože ty jsou vždycky, když jsou ty levicový různý, tady u nás v Itálii ta levice je jiná, že jo. Ta je veškerá proimigrantská, tam absolutně neexistuje, jako, že by nebyli proimigrantští, že teď jsou s nima i ty různý progresivci a liberálové, takže No, neziskovky. Ty tak centra, ty tam možná budou dělat tenhlekrát jako velký brajgl někde, nějaká ta protimanifestace tam určitě bude. Tak oni si to nenechají ujít, samozřejmě. Konec konců, vždyť jim jde o peníze. No určitě. Asi takhle. Já ještě jsem se chtěla vrátit k tomu, že vy vlastně teďka, nebo ty jsi byla také u petičního stánku, tam je nějaká petice na podporu Salviniho. Můžeš nám o tom něco říct? My jsme měli vyhlášený na tento víkend stánky ligy po celé Itálii, všude absolutně. A ta takzvaná petice, ta už probíhala několik dní předtím online, spousta lidí i v Čechách to podepisovalo. Když jsem teda na té fanklubové stránce dala vlastně, nebo pomohla trošku s instrukcemi, jak teda vyplnit, kdo by chtěl. A musím říct, že teda opravdu na tom stánku jsem viděla nebývalý příval lidu. Co se týče Pontidy, tak tam se to ještě chápalo, protože jsme tam mezi svejma, že jo. Ano. Takže tam bylo prostě, to jsme věděli, že těch lidí bude víc, proto se tam taky ta struktura, ty stánky, které většinou byly na konci té louky, tak jsme je dali stranou a dobře jsme udělali, protože by se ty lidi vůbec nevešli. Ale tady u stánku ve městech, jo, tam speciálně, když bydlíte teda třeba v menším městě, tak samozřejmě si pamatujete, když jste stávali na těch stáncích, který lidi vlastně procházeli laxně, který prostě, že to nezajímá, který vám třeba řekli, ne, my jsme úplně od jiných, jo, my jsme proti vám, nebo takhle. Tak musím říct, že se k nám sami bez nějakého, my jsme nemuseli vůbec, jako většinou stáváme na rohu třeba, že rozdáváme tady nějaký ty letáčky a jestli se chtějí lidi přijít na něco zeptat, takže tam máme jo, vůbec. My jsme jenom prostě seděli a zapisovali. Jo, ty lidi chodili sami. Lidi, kteří o politiku neměli vůbec zájem, lidi s rodinama, rodiny celý, který prostě vůbec, když to si pamatujete některý ty lidi, který když cokoliv jste tam vyvíjeli jakoukoliv činnost, tak prostě ani se neotočili. Tak ty lidi chodili sami. Vyloženě je vidět, že ty Italové toho mají fakt plný zuby. Normální lidi, normální rodiny. Jo, tady prostě máme vlastně nějakou stovku panáků nahoře, který prostě rozhodujou o osudu, když to řeknu, 60 milionů Italů. Jo. Takže vy tady vidíte, když jste v tom terénu, jak to doopravdy je. Lidi, kteří chodili a chtěli všichni podepisovat petici a hlavně ty lidi se chtěli zapisovat. To znamená stát se členy. Samozřejmě nejdřív se stanete, že jo, supportéry, že jo, podporovateli. Člena si musíte zasloužit, musíte být aktivní, abyste byli navrženi teda předsedou té místní buňky, potom za rok, za dva, většinou je to za dva roky, ale i díl, když nemáte čas chodit, že jo, vyvíjet aktivitu, tak jste třeba i 7 let podporovatele, než teda
začnete třeba, nebo máte možnost nějakým způsobem se podílet a aktivně, takže aktivním členem se stanete, když teda vyvinete tu aktivitu, může se to stát, jako se to stalo třeba mně a mému synovi, že jsme byli opravdu hodně aktivní, takže my už jsme se hned po roce stali teda, byli jsme navrženi jako speciálně teda na aktivní členy, ale většinou, jako když jste aktivní, tak je to za ty 2 roky asi. No, takže spousta lidí nás žádalo o zápis. Ano. My jsme samozřejmě dostali k této příležitosti hromadu kartiček, že jo, protože když vy se zapíšete, tak dostanete tu plastikovou kartu, vypadá to jako kredit karta, nebo jak to mám říct, velikosti, že jo, a je tam samozřejmě na jedné straně teda Salvini, že jo, fotografie a na druhé straně jsou údaje a číslo evidenční teda té karty a datum a podpis a tak dále. No, my jsme skončili v půlce toho dopoledne. My byli prostě bez karet. To jsme že netušili absolutně. Takovýhle zájem. Ne, no, protože většinou jsme vždycky stávali, protože nás tam bylo samozřejmě hodně, sešli jsme se, že jo, a teď se střídáme, že jo, tak některý jsou před stánkem třeba a trošku jako se snaží ty lidi uvádět, že jo, trošku k tomu stánku přivítat, jestli teda mají zájem se třeba jako podepsat. No, vůbec tenhlekrát neexistovalo. Ty lidi prostě chodili sami. My jsme se jenom střídali a psali, zapisovali jsme. Moniko, to je taková změna zaprvé v myšlení, ale domnívám se, že se lidé přestali bát, že předtím měli strach. Jo, ano, přesně tak. Já jsem viděla věc, kterou opravdu jsem samozřejmě i chápala, že jo, protože se si budeme povídat. Spousta lidí z určitého důvodu profese teda, kterou ano. vykonávají samozřejmě mezi lidmi, se třeba zapsalo i jako supporter, ale tak, aby o tom nikdo nevěděl. Mm-hmm. Samozřejmě zůstávali jako supportéři a aktivně se nikdy neukázali, že jo? Neangažovali. Ty jsou tady, byli vždycky jako, že teda jo, ty seš legi, no tak tobě nenechám vydělat, že jo, vezmu někoho jiného, jo. Dneska vidím, že ty lidi už to berou jako hrdost se ukázat. Jo, já jsem z legy. My jsme tam měli přímo v té akademii lékaře. Ano. Lékař, který předstoupil, který byl mezi náma, protože teď na té akademii samozřejmě tam nebyli jenom mladí. Byla jsem tam i já. No, ale nejenom já, teda byli tam i starostové, byli tam i radní, byli tam už lidi, kteří pracují v komunálu, jo? Nebo lidi, kteří se chystají třeba nebo by rádi se kandidovali a tak dále, takže tam bylo lidi z různých důvodů, nebo který by chtěli být třeba koordinátory a tak dále, jo, připravují se na nějakou funkci nebo tak. A takže tam předstoupil právě lékař, který řekl tak, a já jsem prostě vyšel s tím najevo, že prostě jsem z ligy, nestydím se, vidím to jako hrdost. On se jako kandidoval na místo sekretáře té místní buňky v městečku, kde žije. No a teď prostě při té kandidatuře i v komunálu se kandidoval za legu. Takže tam prostě spousta lidí, který on jako znal vyloženě jenom z vidění, kteří nepatřili teda do jeho vlastně rajonu, tak tam prostě na něj koukali nejdřív někteří úplně vyděšeně, jako z toho důvodu, ne, že by jako měli proti němu něco, ale on prostě vyšel jako veřejně lékař s tím, že je prostě za legu, jo. Takže to hodně lidí, než to začali prostě chápat, tak pro lidi to byla velké překvapení a on sám řekl, že vyloženě spousta lidí se k němu přidalo, jakoby získal spousta nových přátel, samozřejmě spousta lidí, který teda jsou ještě, jak on řekl, nevědomí z jiné, jaksi partaje, tak buď teda jako k němu jakoby ochladli, a nebo některý třeba ho už ani nezdraví, ale samozřejmě on získal toho víc, než ztratil, že jo, takže on si to uvědomoval,
že prostě je nastal čas být hrdý a ukázat veřejnosti, že on k ním patří. Takže takhle už ta velká změna je, protože opravdu všichni tyhle ty profesionálové, kteří buď pracovali teda s lidmi nebo pro lidi, tak většina jich to tajilo. No tak samozřejmě, že pro... A nebo samozřejmě se ani nezapsali, ale třeba samozřejmě volili, že jo, tajně. Jo. Moniko, tak Salviniho politika, to byla naděje pro celou Itálii, pro všechny slušné lidi. Co v současné době vlastně ohrožuje ten trend, tady byl nastavený, ale nová vláda, ta je proimigrační a jsou tam další protilidové vlastně takové jako opatření. Co všechno přichystala ta nová lži vláda pro Itálii? No tak těch věcí je hned několik. Samozřejmě jsme se bavili teda o tom novém složení vlády, které bylo až udivující. Věděli jsme teda o tom, že samozřejmě tato nová vláda bude sestavena z loutek, ale až tak, z takových loutek, tak to udivilo i teda i nás. Ano. Mluvilo se samozřejmě, jak už jsem minule řekla, o ministryně zemědělství, která opravdu byla citovaná dokonce i ve škole, jak je důležitý teda v určitý funkci teda dbát i na svůj vzhled a i na oděv a tak dále, aby teda někdo mohl člověka oslovit a oblíkat se teda jako trhovkyně a tak dále. No je to maškara. Nicméně potom teda proběhlo jakoby internetem něco, jako že teda se nemá člověk soudit dle oblečení, samozřejmě víme svoje všichni, jak to chodí, že jo, a tak dále, ale jako bylo to takový, jako že se prostě ta paní nemá soudit podle toho teda, jak vypadá a to, a že se má soudit až podle toho teda, jak začne pracovat. No tak paní začala pracovat. Paní začala pracovat tak, že samozřejmě okamžitě vyhlásila, že chce CETU. Ano. No, že pro Itálii chce prostě CETU. A samozřejmě hned začala prohlašovat, že je potřeba, aby do Itálie se dostalo co nejvíc imigrantů, protože z polí, že jo, jako ona jako za zemědělství, takže prostě z těch farem různých nebo od zemědělců dostala spousta žádostí o migranty, aby mohli jít pracovat na pole. Že prej Italové to nechtějí dělat. No, takže to je jedna věc, o které jsme se bavili, že, a kterou teda prohlásil dokonce tady jeden velice známý člověk, který pochází z pobřeží Slonoviny, takže to není Evropan, uvědomělý Evropan, bílý Evropan, který by si tady hrál na nějakého rasistu. Tento člověk opravdu je z toho té Afriky a on sám udělal i video, mám ho stažený a přeložím ho, o tom, jak vlastně tato ministryně zemědělství škodí jak teda Evropanům, Italům a tak i teda těm Afričanům. Protože to, že by tady Italové nechtěli makat a dělat tyhle ty práce, tak to není pravda. Oni pouze nechtějí dělat jako otroci za nějakou úplně podřadnou mzdu, za kterou nikdo nedělá, někde za 2 eura, makat na poli za 2 eura třeba na hodinu, jo? To máte nějakých 50 korun. No ten příliv migrantů samozřejmě, pakliže by je takhle zaměstnávali na těch polích, tak bude snižovat cenu práce. To je logické. To se dělo doteďka, to se za poslední dobu vůbec všechno dělo, protože nějaký ty nelegální migranti samozřejmě byli, že objednáváni přímo jako přes mafii, jako vyloženě, jak se jim říká, jako otroci na pole, kde byly placeny úplně mizerně a skoro vůbec. Takže o tom právě ta invaze je o tom, že prostě
ty lidi nakonec skončí jako otroci, když už teda se dají do nějaký práce, že jo, to na to jsou vytipovaný lidi, potom jsou to přesně vytipovaný tak. lidi, kteří budou té mafii sloužit jako kušeři, ty, kteří budou sloužit jako ochránka, ty, kteří budou, jak se říká, pást děvy, že jo, a vždycky je to o kteří penězích. Se budou teda stát o prostituci a tak dále, jo, prostě tam je biznis úplně přesně neskutečný, obrovský, tam jsou strašně velký peníze. Takže tady vlastně ta imigrace je strašně velkým problémem. Takže tady se nám proto vyslovila ministryně zemědělství, která je teda má za manžela Maročana. A potom samozřejmě Conte a nová ministryně vnitra, která se tam dostala teda, která tam byla dosazena místo Salviniho, tak to ty už začaly, paní Lamorgese se jmenuje, a ty už začaly konat, otvírat vlastně přístavy Itálie, konala se na takový mini, jak bych to řekla, sjezd a na Maltě, ano. Kde teda se účastnila vlastně ona, že jo, za Itálii, pak tam vlastně Malta, že jo, a Francie a Německo, kde teda se mělo jednat o tom, aby nějakým způsobem, jakým způsobem se teda bude ta migrace jako celkově, jak ta Evropa tu migraci bude jako řídit, jo. No nakonec teda to dopadlo tak, že vlastně Evropa to úplně prdí, že takhle řeknu, protože se dohodlo a podepsalo, že vlastně ty migranti prostě budou vystupovat v nejbližším přístavě. Takže můžete sami si teda představit, který přístav to asi bude, že jo? Nejbližší přístav. Itálie, no. Moniko, máš nějaký čísla už, kolik jich dorazilo do Itálie, těch migrantů? No, tenhle ten měsíc vlastně poprvé ten je vyšší než vlastně v minulém roce. Já vám řeknu čísla, já se tady na to podívám. Rusko to, se mi to otevře. Tak jo, otevřelo se mi to. Takže to dám tady. Protože obchod s lidmi samozřejmě pokvete zase. No to určitě, to už začalo jako jo. Takže to k tomu ještě potom něco dál povím, ale nicméně tady teď mám před sebou ty čísla, takže je to k datu podíváme se, co to je za datum 23. Takže je to už dneska aktualizovaný, takže ke 23. září ty data jsou teda 6839 migrantů. Minulý rok jich teda bylo, a tohle to je od začátku ledna, jo? Ano, jasně, roku jasně. 2019. No. A teď to máme, minulý rok to bylo 21 024, teď se to a před minulý rok to bylo 103 209. A teď konc, aby jsme se podívali na to září, jestli to tady, já, protože oni jsou vychytralí totiž a já vím, že to bylo přesažené o 56% to září, než minulý rok. Takže jo, září, ano, a už to tady vám, už jsem to tady našla, takže co se týče září jako takového roku 2017, v září dorazilo k dnešnímu dni v září, jo, 6282 osob a minulý rok 947. Toto je poprvé, kdy tento rok přesáhl, a takže jich tady máme 1704 jenom od 1. září do 23. září, kdy teda není ministrem Matteo Salvini. Mm-hmm.
Ten nárůst je teda značný, je to šílený. Je to šílený, no. Dneska potvrdil konce, že teda se otevře přístav bezpečný právě norské neziskovce Ocean Viking, která měla na palubě migranty a mohla teda jet a vylodit ty migranty v přístavu italského nebo sicilského města Messina. Mm-hmm. Kolik pak jich má Conte doma, Moniko? No, tak to, ten určitě jich má doma opravdu plný zástupy. Že jo? To Ledničce. Jsou přesně ty lidi, kteří akorát predikují a sami se jich straní a jsou úplně mimo reálný jako svět, samozřejmě. Dá se říct. Mm-hmm. No, my jsme viděli Conteho, jak se líbá s Macronem. Bylo to takové vřelé přátelství. Až mě zamrazilo, když jsem si vzpomněla, jak Macron má rád takové ty černé svalovce, které olíbával, tak jsem si říkala, ono to tomu Contemu patří. Jo? Ale, takže to bylo právě při té příležitosti, kdy oni tady se taky zřejmě dojednávali a pekli tady to rozdělování, nebo to má být automatické přerozdělování určitým koeficientem do té, které země. K tomu mám zprávu. Já jsem ti teda skočila do toho, to se omlouvám. Ale k tomu právě mám zprávu, jak oni to tam pekli spolu. Právě tu otázku ve středu to bylo, kdy se oni setkali a tak krásně se tam přivítali a tetelili se tam spolu. Mm-hmm. Tak tam právě se mělo jednat o tom, jak si přesně řekla, to v podmínkách toho přerozdělování. S tím, že Conte prohlásil už jako na férovku, že on samozřejmě se bude účastnit toho přerozdělování dobrovolného, ale bude si brát pouze migranty, který mají nárok na azyl, to znamená migranty, který přijedou opravdu z politických důvodů, to znamená migranty, který budou prchat z války. Mm-hmm, ano. Prostě brát jenom uprchlí. Kolik jich je těchto těch? No tak třeba... V celé tyhle ty invazi jako někdo hodně, ale hodně jakoby s nadsázkou v televizi řekl 20%. 20% jich není. Není jich ani 10%, ale dejme tomu, já řeknu 10% jich míň. Takže vlastně 90% migrantů všech celého světa, který prostě do Itálie dorazí, v té Itálii zůstane. Jo, a tady je právě tato lež, kterou Conte a samozřejmě ministerstvo vnitra italský tady rozšiřuje, že teda ty migranti budou rozdělený, přerozdělený. Kolik jich bude přerozdělený? Pár. A jestli vůbec, protože třeba, jak tady byla ta obrovská kauza Open Arms těch lidí, co tam bylo, že jo, chudáci, jak tam museli, já nevím, jak dlouho být teda v těch mezinárodních vodách, protože zlej Salvini je nechtěl pustit, že jo, pak jako teda nějakým způsobem jak tam fingovali vlastně ty neziskovkáři, že ty lidi jsou nemocní, tak jako je teda odváželi ty nemocní teda na tu Lampedusu a tam prostě je nesli na těch nosítkách a já nevím, za hodinu ty lidi prostě od lékaře vyšli po svých a úplně v pořádku, vůbec nic jim nebylo, že jo, takže to se tady všichni ještě z toho dělají srandu, že Lampedusa je lepší než Lourdes, jo, protože tam prostě přijede člověk nemocnej a během chvilky se stane zázrak, je zdravý. No, nedávno zrovna i v televizi to řekl i Vittorio Feltri, vlastně nakladatel mého oblíbeného, jednoho z mých oblíbených deníků Libero. Jo, ten tam přesně řekl taky, že jo, co to tam zrovna v televizi to bylo, tak
tam byl záběr na, teda, na političku PD, která úplně tam vzdechla, vydechla, úplně jí to dávalo, strašně trpěla při tom, co on řekl, jo, prostě. No, jsou to komedianti. A jako komedianti teda vláda vystupuje. Co ještě čeká všechno? Ta minulá vláda byla prolidová. Jo, Salvini se snažil... Jedna poznámka. To právě, co jsem četla v těch novinách, které tady vyšly Gazetino, tak tam právě bylo psané právě o tomhletom paktu vlastně toho přerozdělování, že se k tomu zřejmě teda jakoby do toho přihlásí, do toho dobrovolného teda přerozdělování samozřejmě ještě Španělsko mimo teda ano, Francie ano. A Německa, Španělsko, Luxemburg, Luxembursko a Finsko a Švédsko. Mm-hmm. A bylo tam napsané, že se nelze očekávat jako že by se přihlásily státy visegradské skupiny. V4, ano. A v závorce samozřejmě byly všechny čtyři země vyjmenovány, takže to tam bylo přímo napsané. Potom další věc ještě, o který se jedná v tom paktu taky, což taky samozřejmě ta nová vláda nikde neventiluje, je to, že to přerozdělování těch opravdických uprchlíků se týká ale jenom těch, který dojedou na lodích, jako který budou přivezeni na lodích, ne těch, který přijedou sami. Mm-hmm. Jo, a teď jsme u toho důležitého, co chci říct, že jako bohužel, co se týče Tunisu, že jo, zase opět nová vláda, amnestie a tak dále, takže jako z toho Tunisu vlastně na Sicílii nebo na Lampedusu, to je vlastně pár hodin rychlým člunem, jo. Ano. A nebo vůbec jako jakoukoliv lodičkou se tam oni dostanou. Takže ty příjezdy po skupinkách tam nikdy neskončily, bohužel. Ano. A to samý platí teda o Alžířanech, kterých zase míří po skupinkách na lodičkách neustále teda na Sardinii. Mm-hmm. Takže jako těch se přerozdělování vůbec netýká a to dneska vlastně byla ta nejvyšší početná skupina, která tady jako v těch 6 000 a něco, o kterých jsem mluvila, vlastně je. Mm-hmm. Jo? Hlavní jsou oni, takže ty nemají vůbec, ty přerozdělovaný vůbec nebudou. Mm-hmm. Se to netýká, takže to je další lež, kterou tady vlastně nová vláda šíří, že prostě všichni budou přerozdělení. Není to vůbec pravda, jo, nebudou přerozdělovaný ty, které ekonomický imigranti nebudou přerozdělovaný ani tyhle, ty, kteří se dostanou do Itálie samovolně, jo. Mm-hmm. Jenom ty, který přiveze neziskovka nebo je přeložej na třeba loď námořnictva italského. A ještě se z nich vyberou ty, který jako vypadá jako, že utíkají teda z té války, mm-hmm. opravdu. Já tady vidím ještě jeden aspekt, a sice ten, že ty migranty, kteří jsou přivezeni lodí, vlastně oni zaplatili. Ty museli zaplatit překupníkům, když to ti, co se dostanou do Itálie tímto způsobem, to znamená dle svých možností na nějakých člunech, tak ty nikomu nic neplatí. No někomu jo, ale o hodně míň. Třeba například ty z toho Alžíru, ty vyjíždí od městečka Naba a tam vlastně existuje, tak jako z Líbě existuje cestovka třeba z té Zuary, tak i z té Anaby existuje cestovka a tam oni vlastně platí, ale částku v okolo 700 euro. Jo. Mm-hmm. Takže to i jakoby dá se říct, dá se to. Dá se na to ušetřit, že jo, když jasně. To teda v Líbě, tam to je v tisícech, jo, prostě, takže tam je, tam opravdu, jako to je... Já jsem chtěla jsem ukázat právě, že tam je to propojení neziskovky a pašeráci lidí, kteří vlastně z toho mají peníze.
Takže migranti přivezení touto cestou jsou zohledněni, kdežto ti, co se dopraví sami, tak ty de facto tam budou někde bez jakékoliv další možnosti, že by byly přerozdělovány a tak dále, budou zůstávat v Itálii. Moniko, prosím tě, my si dáme teďka přestávku a dáme si čtvrt hoďky a po čtvrt hodině se vrátíme a probereme ještě další opatření té nové vlády, jako třeba daně. Daně, tak jo. Přesně tak. Takže vážení posluchači, teď si poslechnete pár pěkných písniček a po nich se zase k vám zpátky vrátíme. Takže vážení přátelé, já vás opět vítám v druhé části s Monikou Piloni. Tu už bychom měli mít teďka na Skypeu. Moniko, slyšíme se? Samozřejmě. Tak, výborně. A my tady, protože máme tady bohužel ještě stále technický problém, tak my za okamžik zprovozníme náš telefon na čísle 731 908 213. A jak jsem uvedl v programu, budou dnes teda dotazy vás, posluchačů, na Moniku Piloni, ale budou to dotazy přímo jenom po SMS-kách. Takže prosím, nevolejte. Tak, já už bych vám nechal prostor. Dobře, děkujeme, Martine. To byly takové technikály, já tě vítám znova, Moniko, na drátě. A mám tady pro tebe připravenou takovou otázku. Prosím tě, my jsme tady mluvili o komunálních volbách. Evropská komise vydala nařízení, kterým se řídí všechny členské státy, a sice to, že v komunálních a v krajských volbách mohou volit všichni občané Evropské unie, to znamená i třeba migranti, kteří dostali občanství, i kteří nemají trvalý pobyt, ale jenom přechodný. Neobáváte se toho, že právě v těchto volbách by vás demograficky mohli jaksi převýšit Itálii v určitých místech a v podstatě migranti by se dostali do těchto pozic právě v komunále nebo na kraji? No, tak tohle to je výborná otázka, protože právě cílem, dalším cílem, teda katastrofickým cílem této vlády je vlastně prosadit, jak už jsme o tom mluvili i v minulosti, právě jus soli. To znamená, že tady by opravdu kdokoliv by se i narodil z těch teda těhotných migrantek nelegálních tady v Itálii, tak by okamžitě dostával, vlastně stal by se okamžitě Italem a potažmo okamžitě samozřejmě řetězová reakce, takže celá vlastně jeho jakoby rodina. Mm-hmm, by dostala občanství. A tam to je vlastně cílem vůbec této skupiny, vlastně levicové skupiny nebo levicové strany nebo odvětví tady v té Itálii. Právě prosadit to jus soli, aby si vytvořili takhle, jak si přesně naznačila, vlastní elektorát, vlastní vlastně voliče, ano. Protože ty myslící voliči vlastně z Itálie opravdu od nich všichni prchají pryč. Takže co se týče samozřejmě komunálních voleb, tak anebo evropských voleb, tak samozřejmě tam můžou volit teda všichni migranti, včetně mě, kteří mají co se týče teda těch evropských, tak těm stačí teda, že mají tady trvalý pobyt, nemusí mít ani teda občanství a mohou volit. Ano. Musí, co se týče evropských, tak tam si samozřejmě musí vybrat, jestli budou volit teda ve svém rodném státě, nebo ve státě, kde teda momentálně žijí, ale nemůžou volit pro oba dva. Musí si jeden z nich vybrat. A to samé se týká teda imigrantů, kteří dostali povolení, kteří dostali vlastně už povolení k pobytu. Dostali vyloženě, že se z nich stali Italové, naturalizovaní Italové, takže ty občanství. Můžou volit samozřejmě
i teda v těch potom všech volbách, i když jsou teda neevropský. A jak jsi přesně řekla, je to problém samozřejmě, protože čím víc jich bude, tak tím víc samozřejmě budou obsazovat tady ty místa. Obsazovat nebo volit díky vlastně tomu jejich, já bych to ještě chtěla říct takhle, oni totiž, to není jako, že by z jejich hlavy šli prostě právě si vybírat tuhle tu levicovou vládu, že jo, nebo stranu třeba PD, nebo já nevím, stranu, kterou si udělal teď Renzi, že jo, Viva Italia Viva, jo. Ano. Tam jde o to, že už tam jsou prostě dohody dopředu, právě i s těma imámama, takže už i ty imámové u nich, ty, kteří jsou teda muslimští, jim právě doporučí a co řekne imám, to je pro ně svatý, ano. Že jo, jim prostě nařídí, koho mají volit. Podívejme Takže se do... tam je to až takhle dalece. Když se podíváme do Velké Británie, tak tam jsou už, tam mají třeba starostu v Kana, v Londýně a tak dále. Tohle vlastně čeká Itálii taky. No tak například, kde jsou obrovské potíže, co se týče teda komunálu, tak to je třeba v Miláně a tam samozřejmě tenhle ten, tam vládne teda PD a tam právě mezi radními je i muslimka zahalená, která samozřejmě dělá všechno pro to, aby přístupnila nebo zpříjemnila co nejvíce, nebo zjednodušila samozřejmě život v Itálii jejím teda muslimům, soukmenovcům. Nic nebylo platno, že se přišlo na to, že její bratr je vlastně členem muslimského bratrstva a tak dále, že tam byly prostě i nějaký z jeho strany teda další kontakty. Nicméně tyto lidi už nejenom teda v tom Miláně, ale samozřejmě už i v některém tom komunálu jsou. Sami jsme viděli, co se týče i jako v parlamentu, kde tam řádil vlastně i poslanec za PD, že jo, Maručan, anebo potom samozřejmě všichni známe Cecil Kašetukieng z Konga, která tady dělala za vlády vlastně PD ministra pro integraci, nebo spíše teda dezintegraci, kterou teda uklidili do Evropské unie, teď už tam ani je, teď už teda tam není úvod těch nových voleb. No, takže samozřejmě ano, již to nastalo, již to bylo. Takže je to velký problém a proto musíme jednat. Co musíme opravdu jednat, to už opravdu je na no, situace, chvíli. Situace je kritická. A když vememe do úvahy, že volby, nové volby do parlamentu budou až v roce 2023, protože období je v Itálii vlastně 5 let, pokud je pětiletý, zvolen ano. poslancem, tak 5leté období. Na rozdíl od u nás jsou to jenom 4 roky. Takže když si vezmeme za tu dobu, kolik tam může být dopraveno migrantů, tak je to skutečně, mě to připadá, že je to skoro jak papiňák bez pojistného ventilu. A ta situace je skutečně kritická. Je, ano, přesně tak, jak to říkáš, proto si vůbec nikdo z nás nechce ani pomyslet, že by tato vláda tady měla být tak dlouho, protože ty už jenom v tomhletom měsíci, jednom jediným měsíci, který ještě ani neskončil, jak vidíte, už jak předčila ta imigrace vlastně o nějakých těch 56%, vlastně jenom za to září data z minulého roku a bude hůř. A bude hůř. A co teda chcete podniknout, aby se tady ta situace neprohlubovala? Musíme vyhrát co nejvíc krajských voleb a
Samozřejmě působíme, že jo, pořád jsme ještě teda v parlamentu, pořád jsme teda ještě v senátu, i když nemáme teda ministerský křesla, pořád jsme v komisích, pořád máme nějaké to předsednictví v komisích až do konce příštího roku, takže samozřejmě dělat opravdu velice silnou opozici velice tvrdým způsobem a samozřejmě se snažit zabránit a vetovat co nejvíc vlastně těch nejhorších nařízení Zákonu. nebo teda podání, že vlastně změn nějakých na úpravu teda dalších zákonů a tak dále. Tak. Potom samozřejmě nebudou chybět ani teda akce, jako třeba bude tato 19. října v Římě na náměstí San Giovanni, kde teda nebude, jako je to sice organizovaný od ligy, ale od Salviniho, ale nebude to teda manifestace jako s těma praporama politickýma, bude to manifestace vlastně Italů proti této vládě a budeme chtít vlastně možnost jít k volbám, takže tam uvidíte spousta vlajek, státních vlajek. Jistě tam přijede mnoho i lidí ze zahraničí, kteří budou mít taky státní vlajky svý země, aby byla vidět i podpora ze zahraničí Matea Salviniho a vlastně středopravice. Jistě se tam u něj objeví i Meloni, protože i ta Giorgia Meloni ho pozvala na ten jejich sjezd, co byl teď vlastně Atreju, se jmenuje ten sjezd vlastně v Římě, kde byl pozvaný i Orbán. A byl tam pozvaný dokonce i Conte, protože ten dostal tu pozvánku ještě když byla ta vláda dohromady, jo, protože samozřejmě tyto akce se plánují dlouho dopředu. Ano. No, takže se tam objevil a byl vypískán. Teda byl hodně jako vypískán. Jo, takže ten tam opravdu teda nezaperlil, kdežto Orbán samozřejmě řekl, že bude stát při Itálii, aby teda, co se týče teda té imigrace, že je potřeba opravdu teda ty přístavy zavřít a ne otevřít. Tak asi těžko to tady od té vlády můžeme čekat a já se domnívám, že skutečně to chce hodně masivní demonstrace nepolevovat a je otázkou je, jestli na to vláda bude brát zřetel, protože ona má v ruce nástroje, zrovna tak jako ve Francii Macron vlastně proti demonstrujícím žlutým vestám poslal policii, slzný plyn tam byl, gumové projektily a tak dále, vodní děla, takže je možné, že by i k takovýmto opatřením sáhla nová ministryně vnitra. Nová ministryně vnitra, nevím, jak dalece k nějakým takovýmhle opatřením by sáhla. Vím, že teda měli hodně velký strach, když lidi demonstrovali, a to jich zdaleka nebylo tolik, před vlastně parlamentem, když se volilo o důvěře vládě, tak tam normálně ty lidi na ně poslali policii, aby je nepouštěla dál a aby prostě ty lidi zůstali daleko, protože opravdu tam jako nastala panika teda. Tak oni mají strach, Ale no. jako abyste věděli teda, o jakou osobu se jedná ta ministryně vnitra, to je osoba, která je sluníčkově založená. Bohužel, jako ta, tak jako když si tam dosadila tato vláda, tak to ani nemohlo být jinak, že jo. Ale když ona působila v Miláně jako prefekt, tak ona právě tam při té velké krizi, kdy opravdu najížděly tisícovky denně migrantů, tak ona chtěla právě zkonfiskovat byty, neobsazené byty právě lidem. Aby se dali migrantům, jo. Typická Takže levice. přesně tak.
Takže z takovéhoto těsta je tato paní dělaná. No, navíc je to žena na tomto postu, to už mluví samo o sobě, protože dobře se manipulují ženy a hlavně feministické zaměření je už samo o sobě vypovídající. Já jsem se ještě, Moniko, chtěla zeptat, co nového, jaké změny udělala nebo hodlá udělat ta nová vláda? No, potom se teda mluví samozřejmě a je tady strach, co se týče teda o zavedení nových daní a zvýšení daní. Tam teda už začali úplně scestný návrhy třeba od ministra přes instrukci a přes školství. Ten je teda opravdu úplně vedle jak ta jedle, tak jako ten prostě navrhlo právě, aby se udělala daň na svačinách a na nápojích, na perlivých nápojích. Jo, to je kvůli CO, že jsou tam bublinky, jo? No. Asi jako tak takže prostě tam jako opravdu tady už jim hrabe vyloženě. Jo, to už prostě vidím na nějaký virus vyloženě nebezpečný, protože tohle to opravdu nemůže vyplodit normálně smýšlící člověk. Jo. Takže tady prostě se mluví, tady se ještě z toho všichni děláme srandu, dokonce naposled dneska večer Salvini si z toho dělal srandu i, nebo ono to není úplně tak, jako on to podal, tak jako srandu, ale jako by myslel to vážně, to jsme všichni pochopili jako ironii vlastně, že jo. Ještě na letišti právě, on byl v Janově, že jo, dneska večer a teda odlétal do Říma, tak ještě udělal takovej rychlej vstup z obchůdku na letišti, kde teda říkal, že si jde koupit teda svačinu a nějaký to perlivý nápoj a doufá, že teda ještě Conte to nestačil tam prostě na to nasadit ty vyšší daně. Jo, takže opravdu se o tom mluví všude, jako úplně do nebe volající záležitosti. No a teďko potom další věc, která tady opravdu docela zburcovala hodně lidi, je to, že zase navrhli, že by se měly uvalit daně na výběr z bankomatu, další navíc ještě. Ano. A dokonce se tam vozvala ještě jedna, že v tom, že by měla, že by se ty daně měly dát i na vklad v hotovosti, jako na účet. Ano. Tak budou vymýšlet všechny možné různé způsoby, jak z lidí ještě peníze dostat. A samozřejmě to, co tam bylo naprogramováno za té normální vlády, v které byl Salvini, to znamená, že to bylo nasměrováno pro lidi, jak jsem už o tom tady mluvila, tak to všechno se budou snažit co nejrychleji zase vrátit do toho proevropského kurzu pro bruselského a zjednat nápravu. Vzpomeňme si na Conteho, jak se vlísával Merkelové, tak jako nedá se nic jiného čekat a to zpoždění tady ta vláda bude chtít napravit. Jak na to budou reagovat lidé, to je otázka, samozřejmě, že se jim to nebude líbit, bude to pro lidi kruté, protože jak jsi mluvila o daních a tak dále, ty nesmysly budou pokračovat. Tam právě oni museli tuto naši vládu, kde byl Salvini, zastavit, protože my jsme si dovolili teda začít dělat reformu a snižovat daně s tím, že částečně se nám něco už povedlo snížit a s tím, že teda plošnou daň 15% jsme chtěli udělat úplně pro všechny. A to samozřejmě tomu oni museli zabránit. Dokonce tady chtějí zase navrátit zpátky tu důchodovou reformu, jak byla. Takže aby nemohli lidi chodit v 62 letech a 38 let, v 62 letech věku a 38 letech odpracovaných, teda, že jo, odpracovaných let, aby nemohli teda jít do penze, tak prostě prakticky všechno, co se nám povedlo, tak se
oni budou snažit zase navrátit zpátky do středověku. Ano, a to urychleně, protože ten trend... Protože oni se bojí, oni nevědí, oni tamhle píšou, že tady budou, já nevím, Bůh ví, jak dlouho, spousta lidí, jako říká, jo, oni tam tak dlouho budou, protože oni mají nástroje, že na to, aby tam tak dlouho byli, mají tu podporu od té Evropské unie, no ale nemají podporu od Italů a jako vidí, že zase tak úplně jako velký úspěch, jak si mysleli teda, nebo Conte speciálně nafouknutej, teda si myslel, jaký on prostě, že bude teda tady ten novej vlastně člověk, který ho budou místo Salviniho adorovat, což teda vůbec se neděje, naopak jako klesá teda ve všeobecném konsenzusu, jak kdy má, jo, tak Conte, jsou tady různé statistiky, které se dělají různý, kde teda víc než 60% lidí Italů, zase potom nevíme, jaký tam byl, že jo, samozřejmě ten vzorek těch vlastně respondentů, že jo, nicméně tady vyšlo, že víc než 60% jako Italů, co jsem viděla naposled, je jako nespokojeno přímo jako s Contem, ten měl jako čím dál tím menší jako volbu lidí teda a ví to a je z toho hrozně nervózní, protože on je totiž právě ten namyšlený kohout, ano, který ano. se tam prostě promenáduje a který si je jistý svojí jakoby funkcí a vůbec jako ty ambice tam jsou, ale hlavně on hraje na to, že ví, že má za sebou takový silný pozadí, včetně Vatikánu, že jo, to už dneska víme, takže se prostě cítil neohrožený a teď je nervózní z toho, že ty lidi opravdu dávají najevo tu nespokojenost. Teď třeba, jak mluvil teda na tom sjezdu u Fratelli d'Italia, že tam ho lidi pískali na něj a jo, takže tam vůbec naopak u jediného vlastně člověka, který mluvil a když se všichni postavili, tak to bylo, když mluvil Salvini, jo. Na tomhle. Takže on je opravdu hrozně nervózní, hrozně mu to vadí. Teď on odletěl Conte s Di Majem samozřejmě, kam asi, schválně, jestli to teda uhodneš. No, kam by asi jezdili do Bruselu? Odletěli na ten klimatický sraz nebo meeting nebo konferenci ONU. Aha. Jak tomu říká OSN. Ano, asi, OSN, ano. ONU italštině, takže... Tak to mi uniklo. Tak vidíš, já myslela, že jeli pro notičky do Bruselu, ale tohle to bude, to je taková šeškárna, kdy se zase budou utvrzovat v tom, jak jsou všichni dobrý a jaký nesmysl. To samozřejmě se potom projeví i v dalších opatřeních v Itálii, že jo, tyhle ty nesmysly. Já bych jenom k tomu... Dává teda, jakou tam udělá figurku jako ministr zahraničí Di Majo, který vlastně Pinocheta dal do Venezuely, ano, a tak dále, kterým se ví, že vůbec nezná dějepis, vůbec ho nikdy nezajímal zeměpis. A právě podle toho jako dělá různý tyhle ty boty. Ten vůbec jako na to zahraničí vůbec nechtěl. Takže oni ho nějakým způsobem tam dali právě na schvál, aby se zaprvé trošku odsunul z té politiky jakoby vnitřní a aby se asi zřejmě i znemožnil. Jo? Podle mě ho chtějí vůbec dostat. Jako... Já bych jenom k tomu doplnil, že na tom summitu to jen tak na okraj. Jo? A když se o tom tady bavili, tak Thunbergová prohlásila Greta, vzali jste mi moje dětství a sny. Jo. Takže samozřejmě, že to vyznělo jako výtka vůči těm, jo, politikům, že neplnějí ten její úžasný program. Nicméně možná, že někde v koutku duši je to spíš možná výtka k rodičům, někde v pozadí někde. I když samozřejmě to myslí oficiálně takhle, takže to je taková perlička. Tak já bych řekla, že dětství nikdo nevzal, protože ona je zastydlá. Hlavně tento image, jaký má je takový... Nemocná. No, tak ona je to, nemocná. Ano, je prostě, nemocná. Ona je postižena.
No, to je, no, ale hlavně je zneužitelná, že jo. Takže toho patřičně zneužívají. Viděli jsme fotku se Serešem, to je dítě, který bylo už takhle vybraný, a aby plnilo roli, kterou mu někdo naplánoval. A hlavně, aby se dala zneužít. A ona opravdu je to nevzdělaná, taková chudinka, kterou zneužívají. Ano. Tak to je naprosto jasný, že ji zneužívají, že ji vlastně tak všichni jsme tak nějak trošku, že jo, zabrousili, aby jsme si jako přečetli vůbec, co jako tak nějak předcházelo, a byli jsme zvědaví, když tam teda začali mluvit o tom jejím syndromu, že jo, a všem nám bylo jasný, že ona vlastně svým chováním úplně jako začala držet vlastně celou tu rodinu v pěsti, aby vůbec teda jako ty rodiče u ní viděli, jako že je nějakým způsobem šťastná, a aby začala jíst a takovýhle, tak jí prostě na všechno kejvli a všechno jí zařídili a všechno udělali podle ní. Pak se toho samozřejmě chytli, protože ty rodiče jí taky nejsou žádný neznámí lidi, že jo. Takže samozřejmě potom se toho chytli další a už to jelo a už je to prostě takový to nezadržitelný vlastně. Já bych řekla, Moniko, že v tom hrajou roli i finance, protože ta rodina z toho profituje. Takže i vidím tam tady ten záměr, že to dítě vlastně jim de Samozřejmě. facto vydělává. Tam právě vlastně třeba zrovna tady jeden youtuber, ale nejenom youtuber, člověk, který se docela dost zajímá o tyhle ty různý dění jako ve světě a je velmi, jak bych to řekla, nehlásá žádný hoaxy, Ano. tak ten právě dělá různé recenze a dělal tam recenzi na tu knihu, o které všichni říkali, že prostě vlastně, že Greta vydala knihu, ale nakonec vlastně, když se na to podíváte jako dovnitř, on říkal, tak to není jako kniha, kterou by napsala Greta, ale je to prostě spíš kniha, kterou napsala ta máma o Gretě. No, tak je to jasný. Takže Tady se žádná lže. odborná literatura, žádná prostě nějaká, jak by se dalo čekat, nějaká argumentující vlastně brožura či kniha nebo publikace o nějakých těch třeba změnách klimatických podložené nějakýma důkazama a tak dále. Je to prostě spíš nějaká ta biografie té Jasně. Grety a tím pádem, jestli někdo si tam v té knize jako myslel, že najde nějaký fakta, tak to bude teda hodně zklamaný. Já bych se vrátila zpátky do Itálie a chtěla jsem se zeptat na to, jak to tam vypadá v současné době právě s migranty. O migraci jsme se bavili, ale jak ti migranti, kteří tam jsou, tak jako se nějak ukáznili po té, co tam byl Salvini, nebo páchají tam ještě nějaké zločiny nebo nějaké trestné činy? No tak ty trestní činy samozřejmě tady jsou furt. A já docela jsem se teda zhrozila, protože jako problém je v tom, že ten, jak bych to řekla, ty právě ještě i ty soudci, Ano. kteří vlastně rozhodují, a prokurátoři, který vlastně, jak jsme viděli sami, že jo, i v Agrigentu, že jo, a tak dále, který dokonce šli soudit třeba i Salviniho, takže právě neplní, jak by si člověk představoval, nebo jak by bylo záhodno, vlastně, když teda takového migranta při nějakém tom násilném činu člověk nachytá, neplní přesně to, jak by, co by si asi člověk měl, nebo Nejsou co by se asi spravedliví. stalo nám, že jo, Ano, je. kdyby jsme něco udělali, jo. U těch migrantů to prostě opravdu tak není. Teď si vemte, já nevím, teď vzpomenu třeba na případ, který se stal tento týden, kdy teda byl ve vězení, byl migrant, tohle to byl z Nigérie, který se na náměstí v Miláně před
před tím předvlakovým nádražím snažil jakoby zabít člověka, svýho nějakého soukmenovce, s tím, že nakonec byl puštěný na svobodu. Co udělal? Šel za svojí bejvalkou, a která je mimo jiné těhotná, soukmenovkyně jeho, ano. A šel jí podříznout prostě. No. Takže střepem jí vlastně podříznul, že jo, ne, teda nedokonal to úplně tak, jako přežila to, snad neby mě dostal, jako zmlátilý, že jo, nějak, a takže, ale jo, tohle to je prostě to, co tady lidi musí cítí zažívat. Nebezpečí. Nemají jistoty, protože to nebezpečí tady furt jako je. No, takže tohle to bylo vyřizování účtu mezi nima, že jo? Potom jsou tady samozřejmě další věci, jako třeba přepadení a krádeže a násilný napadení. To tady furt je. To tady furt se o tom píše prakticky každý den, to už člověk bohužel u nás to už to vidíme jako normální věc, což jako samozřejmě normální věc není, ale je to opravdu strašně velký problém, protože vy se můžete nachomítnout vedle nějakého napruzený osoby a dopadnete jako třeba to v tom videu, co bylo vidět, jak ten v tom nádraží vlastně jak vyšel a jak tam sejmul pěstí dvě ženský po cestě, protože nebyl spokojený sám se sebou, že jo? Já jsem dokonce četla, že nějaká sluníčkářská herečka se v parku zastala s dvou starších lidí, manželů, kteří se drželi za ruce a procházeli se parkem a napadli je teda nějaký migrant. Ona se jich zastala, no a skončila v nemocnici a pamatuje si jenom to, že tu situaci předtím mám ztratila vědomí. Takže jestli o tom taky něco víš, i tady ti lidé, kteří jsou naivní a to už se mnoha právě ženám, které se staraly o migranty a věnovali jim teda svůj čas, byli tam třeba zaměstnané, tak nakonec skončili velmi špatně, protože skutečně ti migranti, jak se říká, jiný kraj a u nich jiný nemrav. Jo, takže to jsou prostě takové, já bych nemohla říct ani lidi, ale podle mě jsou ještě horší než zvířata, protože zvířata útočí z hladu, nebo to, ale tohle je opravdu... Je to o něčem jiném. Je to úplně, o něčem no. jiném. To jsou lidi, no, jsou, zase řeknu lidi, ale nejsou to lidi. Jsou různý věci, ještě teď nedávno, že psalo se o tom i vlastně teď v těchto dnech, psalo se o tom přece i v Čechách taky, že stále teda v tom Miláně, to teda náhodou bylo zrovna i tam znova, jak vlastně nožem napadl vlastně ten migrant policistu a zatěl mu ten nůž do krku, že jo. No. To je furt, hele, to opravdu, teď někdo říká, a proč třeba, když někdo něco takhle vyvádí, vidíte jako tohle, proč třeba nějak někdo nezakročí, proč všichni jenom se snaží jako odejít a nechat je tam, to není jednoduchý, jo. Když vidíte, že tamhle nějaký někdo z těch z nich páchá třeba, já nevím, škody na autě, jo, protože oni sem tam jako, že jo, oni berou i drogy, že jo, a nebo prostě ruplo, nevím, oni ničí prostě automobily najednou z ničeho třeba, že jo, nebo cokoliv jinýho a teď všichni píšou, no a že na ně ne všichni nejdete, ale víte, to není vůbec jednoduchý, jo. Já jako jsem první, která bych na něj nešla, protože se strašně bojím právě toho, co může mít za nemoci. Za druhý,
vidíte jednoho, ale jakmile proti němu někdo jde, tak se jich vyrojejí na desítky, ne listovky, to už se několikrát stalo, že jo, to vy nevidíte, ale oni vás vidí, že jo, takže tohle to bohužel jako sám člověk jako si nelajzne. A jak říkáš ty, spousta lidí, kteří si to lajzli a šli pomoct teda, nebo zakročili třeba samostatně, že jo, aniž by teda někoho dalšího ještě si zavolali, tak se dostali třeba i do té nemocnice. Takže to není opravdu vůbec jednoduchý. Teď si vemte ty policisty, kteří dělají v těchto těch podmínkách za poměrně malý peníze a nemají zase úplně všechny ty pravomoce, teď oni nemůžou zakročit nějakým vyloženě razantním způsobem, protože samozřejmě teď za této vlády opět nastane situace, kdyby byli souzeni za to, že je mučili, nebo že zakročili nějak neadekvátně moc, že jo. Takže vy se dostanete do takových situací, kdy prostě najednou nevíte, co máte dělat, že jo, samozřejmě voláte pomoc. Teď mluvila jsem o tom, spousta lidí si stáhlo vlastně aplikaci, já ji mám taky staženou, YouPol, tady v Itálii, kdy teda jenom zmáčknete vlastně tlačítko volání, nouzová nebo pomoc, zprávu a hlavně jste lokalizovaný, že jo, vlastně ano. A oni, i když byste nedokázali vysvětlit nebo nemohli mluvit, kde jste, tak prostě už ta policie aspoň jede, jo. Takže takovýhle zbraně my tady dneska máme, to, že máme aplikaci přímý spojení prostě na policii, kdyby se cokoliv stalo, a nebo se snažíme vlastně z toho místa, kde někdo něco ničí, zmizet a volat samozřejmě veřejné složky, protože fakt jako nevíte, vy ho vidíte samotného tam a vy nevíte, že třeba tamhle dalších 20 tamhle někde kouká skovaných bůh ví kde. Jakmile někdo proti němu půjde, tak oni se vyrojí. Nehledě na to, že oni mají instrukce, co mají říkat a tak dále, to všechno je tady řízené, takže oni se mají i na koho obrátit, je to organizované. No samozřejmě, a právníky neplatí, že jo, a kdežto tady jsou lidi, kteří se museli obhájit za to, že tamhle se snažili si zachránit život a přišli tady o celý majetek jenom, aby si zaplatili právníka, aby neskončili ve vězení třeba. Když to oni mají vlastně veškeré ty služby zadarmo. No, Moniko, je to neradostné, skutečně, a je asi na obyvatelích, na Italech, jak se k tomu postaví, protože tady jde skutečně už o život. O život přímo. Už je to jenom na nich, protože opravdu to vidíme tak, že opravdu záleží vyloženě na těch lidech. Znovu jsme tady mluvili o tom, že jak jsou ty různý programy a pořady třeba, já nevím, toto i v Čechách nebo České republice to probíhalo, jsme to, co jíme, že jo? Ano. Tak to není jenom o jídle, tam my jsme taky to, co volíme, koho volíme. Jo? Ano. Takže to je tak jako to jídlo a ty vlastně následky No. toho, co sníme, je to samý vlastně i koho volíme, že jo? Bohužel v Itálii spousta lidí nepřišla tak, jako tady u nás taky, k volbám a ty mohli ten výsledek volební ovlivnit a mohlo to všechno dopadnout jinak. My už se pomalu blížíme k závěru. Já jsem se ještě chtěla, Moniko, zeptat na to, jakou tady máš reklamu, ty jsi mi to posílala, tady máš úžasnou reklamu na portálu www.čeští-elfové, kteří tě zřejmě milují, takže o tobě tam dlouhosáhle ve svém narrativu, jak oni píší, tak tě tam zmiňují, jaký jsi. Já jsem se opravdu teda velice podivila, samozřejmě nevěděla bych o tom, kdyby mi někdo z kontaktů, co mám teda na Facebooku, neposlal ten link vlastně, ano. Takže jsem se dozvěděla, že vlastně mě že o mě píší i teda v paralelním světě fantazie. Ano. A
což teda samozřejmě je něco, že jo, protože když o vás píšou z tohoto světa, tak jako to je tak nějak jako normální, ale že i teda jako i fantazy prostě do toho, tak to opravdu to je něco a všechny odkazy, že jo, že tam jsou právě, že všichni si můžou jít podívat na to, co jsem napsala, až na to, že teda jako oni to dali jako postavili tak jako jemně, jako že tam jsou dezinformace, ano, no tak ano. To bude teda velký překvapení těch lidí, až teda si kliknou na ty odkazy a uvidí tam veškerý vlastně odkazy na články, na servery ministra vnitra, na ministerstvo zdravotnictví, že jo, když tam teda píšou o tom zdravotním stavu těch migrantů, že jo, no takže tam jako odkazy na tištěný plátky jenom, že jo, no jo, který tady prošli už cenzurovanou tiskovou vlastně Já oblastí. Ale já nevím, jestli je to zklame nebo potěší, ale jako děkuji za reklamu, opravdu mě to asi, teda potěšilo. Asi bych to taky tak brala, ale v každém případě oni fakta vůbec neberou. Je zajímá akorát to, že jsou to oni, kteří říkají pravdu a nálepkují, protože oni říkají pravdu. Takže Moniko, asi takhle. Jako. Nicméně lidé, kteří kliknou na odkazy tvoje, tak možná, že prohlédnou, protože no, máš to všechno prostě podložené právě fakty. Tak. Oni tam píšou doslova, že téměř v každém článku je skrytá dezinformace, ale neuvádí konkrétně, v čem si vlastně dezinformovala lidi. To je poměrně nad jejich, já nevím, asi možnosti. Sice používají umělou inteligenci, ale to je tak všechno. No tak to si myslí oni, protože oni zřejmě neznají, necestují, nežijí vlastně v jiné nějaké zemi, nebo jo, no, když žijete v nějaké bublině, ještě ke všemu fantazii, že jo, tak jako potom je to těžký, jo. I když teda jako kdo holduje fantazii, tak jako elfové jako takový, tak to jsou vlastně vždycky popisované jako velice arrogantní postavy, že jo. Takže to si zase jako docela jako na sebe trefili, no. Nicméně nemám absolutně co skrývat, všechno, co jsem kdy řekla, napsala, se zakládá na pravdě, je to, nečerpám informace z žádných nějakých pokoutních serverů, kde jsou teda supozice a ne fakta. Informace jsou teda z tištěných plátků, že jo, největších, jako nejvíce prodávaných deníků a nebo potom samozřejmě ze serverů teda ministerstev nebo jinak teda odborných vlastně institucí, že jo, jasně, jako to, je třeba to víme, to ví, že jo. Tak dále. Je to tak, ale tohle to jsou nějaké osoby, Tolkien by se asi divil, to by přímo čuměl, čeho jsou schopní. Takže no, to byl zase jako dobrá reklama. Za jo, tému, to určitě, každá reklama, i negativní, i když já to tady nevidím jako negativní, tak je reklamou, takže asi tak. No a my se pomalinku už chýlíme ke konci. Moniko, já bych vám strašně moc přála, abyste oslovili čím dál více lidí, aby se v Itálii probudili, protože jim jde o krk. A ta budoucnost s touto vládou rozhodně nebude žádná radostná. Bude to návrat do doby temna. Ta doba ještě není tak, řekla bych, daleko od ní. Bylo to poměrně nedávno, teď Salvini de facto, jak dlouho byl? 14 měsíců. 14 měsíců. No tak jaká tam byla situace předtím, než tady ta vláda se Salvinim, tak to vypadalo. Lidé se báli, opravdu strašně moc se báli. Teď už se tolik nebojí, jak jsem zmiňovala, ale je to na nich, aby se pochlapili a strašně moc vám přeju, aby vám vyšly předčasné volby, na které bezesporu máte nárok. Salvini má obrovský náskok nad ostatními, řeknu by, stranami, ale neustále mu ty preference rostou. Takže no, doufejme, že to dopadne tak, aby tady byl návrat a skutečně vláda věcí,
Italů, aby se vrátila do jejich rukou. Protože tohle je jenom takový paskvil a slouhovství šíleným věcem a diktátu z Bruselu. Takže Moniko, ode mě je to všechno, jestli chceš ještě našim posluchačům něco říct na závěr. No, já jenom teda zopakuju to, že opravdu jsem sama viděla, že ty lidi už opravdu nejsou tak laxní. Je tady opravdu obrovská změna v chování lidů i mezi těmi, kteří si mysleli teda, že se jich to netýká, a opravdu jsem byla velice dobře, moc pozitivně překvapena, jaký je tady zájem nejenom teda o podepisování petice, ale lidí, kteří se chtějí nechat zapsat. Opravdu ta změna je vidět, je to cítit ve vzduchu, ty lidi už opravdu začínají bublat a opravdu si myslím, že to hned tak nenechá. Dobře. Takže vážení a milí posluchači, ze studia Kladno je to všechno. Já ještě dám slovo Martinovi. Tak co říct závěrem, no doufejme, že se snad Italové zvednou, mají na jednu stranu přece jen k tomu větší předpoklady než u nás v České republice, kde se ještě lidé, kde takzvaně nerýjí držkou v zemi, takže snad jim bude štěstí přát a je to potřeba, aby tato situace se navrátila do normálu, aby Salvini se opět ujal vlády, protože moc dobře víme, že kdyby ta situace pokračovala, tak ty dárečkové, který samozřejmě nikdy nemáknou a neumějí se chovat, tak by zaplavili časem i Českou republiku a zaplavili by to opravdu mohutně. Mm-hmm. Ano, v Itálii se bojuje i o nás. Moniko, já ti moc děkuju, že jsi si udělala čas a že jsi s námi strávila 2 hodiny. A doufám, že jakmile bude něco nového, zajímavého, tak že se zase spojíme a uděláme vstup, ale ty přijedeš zase domů, já řeknu domů, sem jo, k nám. Přijedu, takže se uvidíme. Dobře. Takže se uvidíme zanedlouho, dá se říct, se uvidíme. Dobře, takže vážení a milí posluchači, my se s vámi ze studia Kladno loučíme, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne, už je to jenom pár minut, a hlavně klidnou a dobrou noc a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou Moniko, vám všem. Ahoj. Ahoj. Ahoj.